Česká televize uvádí německý dokument Vlak smrti. Náš film vypráví pozoruhodný příběh z posledních dnů druhé světové války. Čeští občané tehdy významnou měrou pomohli vězňům z koncentračních táborů, kteří byli po železnici převáženi přes naše území. Ze svědectví jugoslávské partizánky Danici Bagaričové. Ve vagónu nás bylo tolik, že jsme museli celou noc stát. Přelétávala přes nás letadla a občas některá dokonce schodila bomby. Nevěděli jsme, co s námi chtějí Němci udělat. Dokonce se povídalo, že nás použijí na frontě jako živý štít. Nám už ale bylo všechno úplně jedno. Začali jsme závidět mrtvým, že už to mají za sebou. Transport smrti, do kterého byly zařazeny 4000 vězňů, měl to štěstí, že vjel na území tehdy ještě pojmenované Protektorát Čechy a Morava. A tady se jeho cesta začala vyvíjet zcela jinak, než jak tomu bylo na konci války obvyklé. Při našich výzkumech jsme na tento transport narazili už před mnoha lety, ale neznali jsme všechny souvislosti. Zaujaly nás přitom autentické fotografie nákladního vlaku, kterým byli přepravováni vězni z koncentračního tábora. Během jízdy po protektorátním území čeští občané pohyb tohoto vlaku pozorně sledovali a dokonce jej fotografovali. Z jedné stanice do druhé si o jeho průjezdu podávali zprávy. Šlo o transport vězňů z Litoměřic směrem na jih do Rakouska. Jsem nikdy takovou věc nespatřila. Prostě měla jsem dojem, že to není možný, že vůbec není možný, aby tam někdo ty lidi nechal bez pomoci. 2. května přijel vojenský vůz, na tom bylo asi 20 příslušníků SS a nařídili, že kdokoliv bude ukrývat některý ty trestance, že budou trestat celou rodinu. Tenkrát jako kluci jsme to tak moc nechápali. Mně to vlastně došlo až 15 let po válce, když jsem zachraňoval zbytky toho filmu, který tady byl tenkrát natočený. A teprve jsem viděl, opakoval se mi ve očích to, co vlastně jsem zažil. Už při nakládání vězňů do vagónů v Litoměřicích, tehdy přičleněných k říši, se odehrávaly drastické scény. Danica Bagaričová popisovala přípravy k odjezdu vlaku takto. Večer přišli SSáčtí strážní a řekli nám, že vzadu jsou ještě nějaké prázdné vagóny, které se budou k našemu transportu připojovat. A kdo má málo místa, ten, že může do nich přejít. Někteří vězni se přihlásili a vystoupili. Ale hned potom jsme slyšeli palbu z kulometu. Všechny je zahnali do jedné řady a zastřelili. Popravy vězňů se v Litoměřicích ještě několikrát opakovaly. Toto je poválečná fotodokumentace pořízená československými orgány. Vlak zpočátku hlídali sfanatizovaní mladí SS-mani ze spojařské školy v Litoměřicích. Při každém pokusu o útěk stříleli. Mnoho vězňů tak hned zabili. A ty, co zadrželi, později popravili. Po osvobození takzvaného kmenového tábora ve Flossenbürgu 23. dubna 1945 přešla jeho funkce na pobočný tábor v Litoměřicích. Hlava Hydry byla sice uťata, ale systém fungoval dále. V Litoměřicích museli vězni dále otročit a navíc sem přijížděli transporty z jiných koncentráků. A právě odsud vyrazil na cestu onen vlak smrti, který sestával ze 77 vagónů a zastavil také na nádraží v Roztokách u Prahy.
Vlak vezoucí 4000 vězňů se vydal 28. dubna 1945 na cestu. Cíl? Koncentrační tábor Mauthausen. Byla jsem úplně vyčerpaná. Všechny jsme byli napůl mrtvé. Vůbec nás nezajímalo, kudy jedeme. Jen jsme apaticky leželi v koutě vagonu. Rusce Jekatěrině Daviděnkové bylo tehdy 19 let. Do Osvětimi se dostala kvůli své ilegální činnosti a do Litoměřic dorazila s pochodem smrti. Jako mladé děvče přežila Osvětim i Ukrajinka Maria Fominová. Chtěla jsem přežít a tak jsem šetřila silami. A měla jsem také strašný hlad. Myslela jsem, že umřu. A ten náš vlak jel stále dál a dál, až jsem z toho všeho usnula. Vlak číslo 94803 měl projet přes Prahu na jih, posledním koridorem, který zůstával mezi postupujícími spojenci. Čechy byly tehdy územím, které spojenecké armády ještě neovládaly. Vrchní velení Wehrmachtu i velení SS si byli vědomi, že údery Rudé armády směřují na Berlín a ne na Prahu. A ze západu postupovali Američané, kteří se nakonec zastavili v Plzni. Takže v Čechách se stále ještě držely vojenské opory nacistické Třetí říše, Wehrmacht a SS. Když vlak 94803 přejel tehdejší protektorátní hranice, stalo se něco nečekaného. Příští ráno jsme se probudili a najednou nám někdo do vagónu hodil chleba a nějaké sušenky. Moc jsme se divili, co se to děje. Takové. 29. dubna v 8 hodin ráno dorazil vlak smrti do Kralup nad Vltavou. Tam zůstal 5 hodin stát. Místní lidé přemluvili stráže, aby vagóny otevřeli. Strážní nám dovolili, abychom si došli pro vodu. Všechny jsme totiž začali křičet Wasser, Wasser. Já jsem se ale bála vystoupit. Myslela jsem, že mě hned zastřelí. Pak jsem ale stejně vyskočila z vagonu a šla jsem s miskou pro vodu. Strašně dlouho jsem pila. Naplnila jsem si misku vodou a nesla jsem ji do vagonu. Za mnou stáli němečtí vojáci a já jsem čekala, že mě zastřelí. Zpočátku byli SSáci zaskočení. Nechali vystoupit několik vězňů z vagónu a těm dali místní lidé jídlo. Nakonec začaly stráže přece jen střílet. Tak zahynul v Kralupech i Francouz Pierre Le Floch. Pocházel z Nantes v Bretani a když byl zatčen, bylo jeho synům 2 a 4 roky. Tento příslušník francouzského odboje prošel kalvárii několika nacistických věznic a koncentráků. Jedna Češka se přiblížila k vagónu a chtěla Pierru Le Flochovi dát krajíc chleba. V tom okamžiku střelil kdosi z SSáků Francouze do hlavy. Spolu s Le Flochem nedobrovolně cestoval další Francouz, Emil Vincent. Mohl tak později podat svědectví o jeho smrti. Celkem zastřelili stráže v Kralupech 13 vězňů. V ten týžden, 29. dubna 1945, dorazil vlak číslo 94803 ve 20.30 na Roztocké nádraží. Zdejší železničáři byli o vězeňském transportu předem informováni kolegy z Kralup.
Proto už při příjezdu vlaku smrti čekal na nástupišti v Roztokách dav lidí. Žádali SSáky, aby mohli vězňům pomoct. Mladý roztocký fotograf Vladimír Fiman chtěl celou neobvyklou událost zdokumentovat. Nevěděl ale, jak na jeho počínání budou reagovat stráže SS. Vlak zůstal stát přes noc v Roztokách. Přednostovi stanice Janu Najdrovi se podařilo odjezd transportu úspěšně zdržet. Získal tak čas pro pomoc. Zhlášení přednosty stanice Roztoky nad Vltavou Jana Najdra. Ve 20 hodin 30 minut přijel jsem tento vlak o 77 otevřených vozech, z nichž tisíce vychrtlých rukou se natahuje k podávaným potravinám, nabízeným námi i civilisty. Před příjezdem dali jsme avízo nejbližšímu okolí, aby podle možností připravili potraviny pro politické vězně. Roztoky žili příjezdem vězeňského transportu. Miroslavu Košťálovi bylo tehdy 13 let. My jsme jako kluci seděli tady na té zíce. Čekali jsme, co bude. Ten vlak začal přijíždět tamhle z té strany a byl dlouhý prozad, až to se nakonec nádraží. Jo, na konci toho vlaku byl jeden osobní vagon, ve kterém byly ty stráže. A ten výstřel byl asi do vzduchu, jenom protože jako žádný křik nebyl, že by se někdo to... No ale my kluci samozřejmě jsme šup dolů a skočili honem pryč, protože to vypadalo dost nebezpečně pro nás. V Roztokách se na rozdíl od jiných míst nejen fotografovalo. Majitel místního koloniálu Jiří Krejčí byl totiž filmovým amatérem a na nádraží tajně natáčel na 8mm film. Filmovou dokumentaci z koncentračních táborů pořizovali spojenečtí armádní kameramani po jejich osvobození, ale filmové záběry zachycující vězně v přítomnosti stráží SS jsou zcela unikátní. Ale ty ženy, když to viděli tam na tom vlaku, tak začaly skákat dolů a vrhly se na to, začaly se o to prát. Byl to otřes. To se nedá zapomenout. To, kdykoliv o tom mluvíme, tak to mám před očima, jako kdybych u toho stál. Také v rodině Leopolda Heila se dozvěděli o hladovějících vězních a tehdy 16-letý syn se vydal na nádraží. Když se tam dostal s kýblem plným polévky od maminky, byl svědkem velmi zvláštní podívané. A tam se, když jsem stál, tak ty vězňové, jak vlezli z toho vagónu a lehli si takhle k tomuhle, jo, a hlavy měli akorát tady a chtěli ze zdola nějaké jídlo, že jo. Tak ten Němec s tou puškou chodil, jak oni leželi, tak chodil kolem nich a vždycky ho praštil tou násadou, jo. A někdy to zakřupalo asi jak nějaký žebro, ruplo. Na nádraží se vypravila i Václava Stárková, které bylo tehdy 15 let. A šel tady k tomu zábradlí a tady stáli lidi a podávali jim housku, nebo někdo celý pán držel chleba a podával mu bochník chleba. A ten vězeň se takhle nahnul tak a teď měl ten chleb už v ruce, a ten voják
a zlé. Serž, to bylo velmi hrozné. A ten vězeň spadnul tady na zem. Ten voják pořád takhle mířil tou puškou na nás, na všechny, co jsme tady byli. Takže jsme stáli a nemohli jsme ani k tomu člověku jít a nějak pomoct. Nebo prostě my byli úplně zmražený. Jsme měli strach, že na nás začne taky střílet. Přes brutální chování SSáků občané Roztok přiváželi jídlo pro vězně a v budově stanice jim dokonce začali vařit polévku. V odbavovací hale roztockého nádraží připomíná události z 30. dubna 1945 pamětní deska. Němečtí strážní nechali nakonec některé vězně vystoupit na chvíli z vagónů. Ostrahu transportu tvořili totiž nejen příslušníci SS, ale i vojáci Wehrmachtu. A tady na tom nástupišti probíhala jednání mezi lidmi z Roztok a strážnými. Češi chtěli vězňům pomoct a eskorta pochopila, že už situaci nemá pod kontrolou. Bylo to opravdu velmi neobvyklé. A nešlo už jen o jídlo. A lidi, kteří už tady byli na tom nádraží, tak se udělal takový chaos. Jako velký. A některý ty vězni mezi těma lidma prošli. Jo, do ty, jo. Do té čekárny. Jo. Co byla. Táta jako četník, strážmistr, hlídal u dveří, tady u těch vnějších, jo, aby tam nešli ty strážní. Oni ty vězni utíkali dovnitř, no, trousili se dovnitř, jo. Tam se převlíkali do civilu. Do civilu, a tady těma dvěma vězma odcházeli pryč v tom davu mezi těma lidma. Jo. Jo. A ty lidi dělali jako schválně vlastně takový zmatek tady, jo, aby se to v tom ztratilo. No. No. Já vím, že odsaďcí lidi chodili domů. No. Tak se v Roztokách podařilo zachránit na 300 vězňů. Z transportu uprchl i otec Gabriela Siládiho, maďarský novinář a historik židovského původu Denis Siláď. V jednom pražském předměstí se otci podařilo s větší skupinou vězňů utéct. Až později jsem se dozvěděl, že to byly Roztoky, kde místní lidem z transportu hodně pomohli. Vyprávěl mi, že při pokusu o útěk na ně strážní stříleli, ale nikoho netrefili. Pak se mu podařilo najít úkryt v jedné nemocnici. Až do konce války se schovával na infekčním oddělení. Lékaři ho ubezpečovali, že tam ho nikdo hledat nebude. Češi věděli, že Němci mají pokyn, aby se místům s výskytem infekce vyhýbali. Dobrovolní zdravotníci z Roztok však chtěli těžce nemocným vězňům pomoct. Nebáli se ani vylézt za nimi do vagónu. V tom vagónu to vypadalo jako, že jsou mrtví. A přitom najednou jste viděla, jak najednou takhle někde vykukovala ruka nebo noha a pohnula se. My už jsme potom, když jsme jako pomohli z toho jednoho vagonu, tak už jsme potřebovali zase, aby to někdo s nima někam je prostě uložil, aby ten člověk se snažili jsme, aby přežil. Ano. V Roztockém Chudobinci byla zřízena provizorní nemocnice pro těžce nemocné z vlaku číslo 94803.
Bylo sem umístěno 80 pacientů, kteří se později uzdravili. To bylo pro ně úplně novum, že si můžou něco takového dovolit. Že si můžou vzít na sebe něco čistého. Co vím, to vím. A to povím. Ano. Zaprvé, většinou nemluvili česky, pochopitelně, takže nemohli říct, tady mě to bolí, nebo tady. No a ty rány, jak říkám, neměli jsme nic, čím bychom to, než čistou převařenou vodu vlastně ze začátku jsme měli. Tak jsme jim to vymejvali a snažili jsme se ty prostěradla natrhat na pruhy a to byly naše vazy. Lékaři, zdravotníci a dobrovolní pomocníci dělali, co mohli, i když při akci stále ještě hrozil zásah okupačních úřadů. Vlak číslo 94803 opustil Roztoky nad Vltavou 30. dubna 1945 v 16 hodin. Transport se vydal dále na jih k Mauthausenu. Železničáři dali o pokračování jeho cesty zprávu do Prahy. 3. května 1945 se na Levém Hradci uskutečnil pohřeb mrtvých vězňů. Francouzovi Gilles Flocovi byli na konci války 4 roky. Spolu se svou ženou přijel do Roztok, aby uctil památku svého otce, kterého ve vlaku zavraždili SSáci. Když jsem se o otcově smrti dozvěděl, byl jsem ještě dítě. Myslel jsem si, že se přesto vrátí, i když jsem tušil, že se mu stalo něco zlého. A také nikdo nevěděl, kde je vlastně jeho tělo. Za to, že Češi zřídili tento důstojný památník, jsem jim velmi vděčen. Ale vlastně to tehdy byli Čechoslováci. 3. května 1945 pronesl smuteční řeč na pohřbu 11 obětí z vlaku smrti roztocký činovník Sokola Arnošt Kobr. Za vás všechny, kteří jste pomáhali a pomáháte mírnit bídu a utrpení neznámých, loučím se s těmito nešťastnými mučedníky, o kterých nevíme, jakou řečí se laskali se svými rodiči, bratry, sestrami či dětmi. Ani nevíme, kterého boha vzývali ve svém nezměrném bolu. Na své cestě životem se dostali v bídě a pokoření do krásné české země. Byli velcí ve svém utrpení i proto, že trpěli také za nás. Ve vlaku smrti se vězni i nadále obávali o svůj život. V noci jsem měla sen. Zdálo se mi, že jsem úplně sama v nějakém kostele. Kde si vysoko nade mnou bylo okno, kterým svítilo slunce a podlaha tam byla strašně špinavá. A tak jsem si řekla, až válka skončí, přijdu sem a tu podlahu umyju. Byly tam také 3 schody, které vedly k východu, k otevřeným dveřím. A v ten den, kdy se mi to zdálo, nás osvobodili. Nás
30. dubna 1945 zastavil vlak 94803 v 16 hodin na pražském nádraží Holešovice Bubny. Čekal tam na něj už početný dav lidí, mezi nimi lékaři a zdravotníci. Všichni byli připraveni pomoct. Akce českého obyvatelstva podél trasy jízdy vlaku smrti německé úřady znepokojovaly. Z výpovědi strážmistra Vojtěcha Šimečka. Dne 30. dubna 1945 hlásila hlídka na nádraží v Holešovicích Bubnech, že se tam hromadí obecenstvo, které čeká na transport z vězni, jež přijede od Rostok. Pražany už nikdo zadržet nemohl a za chvíli jich bylo plné nádraží. A také zde pozitivně zasáhli železničáři, poškodili brzdu lokomotivy a odjezd vlaku zpozdili. Náměstek přednosti stanice Odon Dvořák. Jednalo se o to, aby byl pobyt transportu prodloužen pokud možná co nejdéle. Ačkoliv mi byl dán hlavní vlakovou zprávou a gestapem rozkaz zařídit průjezd transportu stanici, prohlásil jsem stroj za nevhodný a proto musel být vyměněn, takže tím byl odjezd vlaku oddálen. Vlak tak zůstal v Bubnech stát 5 hodin. Během této doby pomohli někteří Češi vězňům k útěku. Přišli k našemu vagonu a ptali se nás rusky. Žijete? Nejste z Ruska? Pak nás položili na nosítka, přikryli a vynesli na ulici. Před staniční budovou na nás, na 4 holky, hodili raději prostěradla. Pak k nám přišla Češka, Marie Kudrnová, a řekla: děvčata, buďte sticha, teď vás zachráníme. A tak se Jekaterina Daviděnková dostala na svobodu. Nás přivili do tramvaje. Donesli nás až k tramvaji. A když jsme byli uvnitř, tak nám Češky dali chleba a cukr. A k tomu dokonce svoje vlastní šátky. Na to nikdy nezapomenu. V tramvaji nás posadili na podlahu, aby nikdo neviděl naše vyholené hlavy. A tak začalo celoživotní přátelství ruské vězenkyně a její české zachránkyně Marie Kudrnové. Praha byla ještě v německých rukou, ale Češi vězně poschovávali v bytech a v nemocnicích. Velkou roli se hrála skutečnost, že se blížil konec války. Lidé už byli připraveni na historickou změnu a tak měli určitě i větší odvahu. V Bubnech se tak dostalo na svobodu asi 1000 vězňů. Když se o pomocné akci Pražanů dozvěděl Sicherheitsdienst, nařídil okamžitý odjezd. Uvědomili jsme si, že se nám Češi pokoušejí pomoct. Chtěli jsme žít a posílila tak naše naděje, že opravdu přežijeme. A navíc nám řekli, že Rudá armáda bojuje v centru Berlína. Vlak odjel z Prahy ve 20 hodin. Ráno 1. května zastavil v Olbramovicích na Benešovsku na okraji výcvikového střediska SS. Hauptsturmführer Friedrich Graun dříve sloužil u divize SS Das Reich, která se smutně proslavila krutostmi v Sovětském svazu. Na východě přišel Graun o nohu a nosil protézu. Nyní působil jako velitel ve Voticích. V Olbramovicích stál vlak 94803 na vedlejší trati 6 dnů.
Stráže s asi 50 vězni se vydali do sousedních Křešic hledat něco k jídlu. Někteří vězni se začali mít ve zdejším rybníku. V tu dobu vsí náhodou projížděl Hauptsturmführer Graun. Ladislav Zoul byl svědkem prvního vážnějšího incidentu. A mezi tím přijelo auto a z něj vystoupil důstojník. Měl jednu nohu, druhou měl protézu. A na nic se neptal, podíval se na toho člověka, který jako byl v tom trestaneckém úboru a sáhnul do auta a vyndal revolver. A mezi tím mu vypadl zásobník, vypadl na silnici a rozkutálely se z něj ty náboje. Takže jsem věděl asi, o co kráčilo. A říkal jsem, uteč, člověče, uteč. Graun si pozbíral náboje a odjel. O půl hodiny později se objevil znovu, tentokrát s 20 ozbrojenými SS-many. Ze svědecké výpovědi Františka Zoula. SSáci vyskákali z nákladního auta a začali na vězně okamžitě střílet. Viděl jsem, jak se dva muži zhroutili. Mezitím se jeden zraněný vězeň začal plížit ke kříži na návsi a volal o pomoc. I hned k němu přiběhl jeden z SSáků a dorazil ho dvěma ranami do hlavy. SSáci neustále stříleli. Zraněn byl přitom i jeden místní občan. Vězni se snažili před palbou schovat. 27 jich však v Křešovicích zahynulo. Jednoho ze zraněných obvázala matka Ladislava Zoula. Následující den, nevím, kdo to ohlásil, přišel člen SS, kde je ten postřelený. Tak pro něj šel do té stáje a teď, že ho odvede do vlaku. Jenomže vedl ho přes naší zahradu a při prvním sestoupení z té vyšší ho zastřelil. Střelil zřejmě do hlavy. Zastřelen byl také Slovinec Karel Serini. V jeho oblečení nalezla jedna místní žena pramínek vlasů. Patřili Seriniho dcerce a měli mu dodávat sílu. Paní z Křešic osud Karla Seriniho velmi dojal. Po válce se jí podařilo kontaktovat jeho rodinu a onu dětskou kadeří osobně předala. V transportu smrti, který zůstal v Olbramovicích 6 dnů stát, panovaly hrozné poměry. I zde byli místní lidé šokováni tím, čeho byli svědky. Přes hrozivou přítomnost SSáků přiváželi vězňům potraviny. Zhlášení přednosti stanice Antonína Šrumy. Zápach byl takový, že se železničářům ve službě dělalo špatně. Vlak zásobovali okolní vesnice jídlem, ale to jen 3 dny, protože pak to SSáci zakázali. Během 6denního čekání na uvolnění trati směrem na jih mohli někteří vězni vystoupit na chvíli z vagónů. Opakovaně však docházelo ke střelbě. Místní velitelé SS se nemohli dohodnout na dalším postupu. Na pokyn jednoho z nich byl 6. května vlak opět přesunut na hlavní trať. Měl pokračovat do Českých Budějovic, ke kterým se už blížili Američané i Sověti. Odjezd transportu z Olbramovic však Hauptsturmführer Graun zakázal. Z výpovědi přednosty Antonína Šrumy. 6. května okolo 22. hodiny přijel na nádraží Graun s manželkou a několika důstojníky SS. Na nástupišti postavili kulomety a bez varování začali do vagónu střílet.
Poté, co střelba, která trvala asi 20 minut, utichla, přišel Graun s manželkou a dalšími důstojníky do mé kanceláře. Graunové tam všichni gratulovali k tomu, že osobně zastřelila 4 vězně. Popravy prováděné během 6denní přestávky tak vlak číslo 94803 stály 80 lidských životů. V 70. letech bylo z iniciativy československých úřadů zavedeno v NSR proti Friedrichu Graunovi a jeho manželce trestní řízení. Pro nedostatek důkazů však bylo zastaveno. Tak ještě dneska po 73 letech v noci mi přicházejí ty obrazy, které vidím jako dnes, jako včera. A nedovedu si to v hlavě sestavit, jak je to možné před koncem války. To za prvé a za druhý, že člověk může takhle člověku ubližovat. 7. května se transport znovu rozjel. Z dnešního pohledu není vůbec jasné, kam vlastně směřoval. Původní cíl, koncentrační tábor Mauthausen, byl totiž už mezi tím osvobozen Američany. Mezi vězni panovaly obavy, že SSáci je chtějí všechny zlikvidovat. Každá hodina strávená ve vlaku smrti mohla být pro jeho nedobrovolné cestující tou poslední. Po zprávách o popravách se čeští povstalci chystali transport osvobodit. Toto jsou fotografie z 8. května. Vlak ráno projížděl Českými Budějovicemi. Odbojáři se rozhodli, že transport zastaví u Velešína. Před bývalou protektorátní hranicí je stoupání, kde dlouhé a těžké soupravě musela pomoct druhá lokomotiva. Čeští železničáři tam postrk ve 13.45 odpojili a vlak číslo 94803 zůstal stát. Čekali na něj lidé z Velešína, ale také Vlasovci. Na toto území ještě spojenecké armády nepronikly, ale shodou okolností se tam ocitlo několik útvarů takzvané Vlasovovy armády. Vlasov byl sovětský generál, který přešel na stranu Němců a bojoval proti Stalinovi. Na konci války se ale pokusil přejít na stranu spojenců. A to byl důvod, proč se jeho vojáci podíleli na osvobození vlaku smrti. Němečtí strážní byli odzbrojeni a většinou se jim podařilo tiše zmizet. Byla jsem tak strašně šťastná. To nikdo nemůže pochopit. Nikdo vlastně cenu života nezná. Eduardovi Železnému bylo v roce 1945 12 let a Vladimíru Klenkovi 16. Na osvobození transportu si dobře pamatují. Dáme na tu cestu, jo? Tam na tu cestu. Byla spojovací tady vlastně cesta, no. ta lokomotiva. Ta lokomotiva stála před tím mostem. Mostem, jo. Takže ten strojvedoucí viděl pod tím mostem, jo. ten červený, tu červenou. A ten vlak zastavil. A tady jak to stálo, tak oni vyskákali. Začali skákat napřed asi utíkali ty němečtí vojáci, protože viděli, že jsou tu hranice a že mají domů blízko. Nedošlo, že žádné střelbě zmizely. To bylo něco nového, že jo? Oni žili celou dobu v tom koncentračním táboře.
teď žili v tom vlaku, tohle, a teď přicházeli mezi lidi, ale tragický to bylo. Oni většinou svěšený hlavy, jo, a prostě, nebo si třeba sedl ten vězeň do stoky a vybíral si vši, který měl ve vlasech a tohle, a prostě se ani, oni se nekontrolovali, jo. Oni prostě byli taky v nějakým šoku, nebo co, prostě bylo to pro ně něco zvláštního. Z původních 4000 vězňů přepravovaných vlakem číslo 94803 dorazilo do Velešína 2500 osob. 1300 mužů a žen během jízdy po českém území uprchlo. 200 lidí transport smrti nepřežilo. Ve Velešíně nebyla žádná budova, která by mohla pojmout tak velký počet zachráněných. Proto byli, nyní už bývalí vězni, soustřeďováni na fotbalovém hřišti. Místní neváhali ošetřovat ani ty, co měli tyfus. Patřila k nim i Růžena Růžičková. Starala se o ty nejtěžší případy a svou obětavost zaplatila vlastním životem. Jen tak na to nezapomenu. Nezapomenu třeba na to, jak tam jeden člověk ležel na zemi a strašně slabým hlasem mi vyprávěl, jak mu německý strážný kopancem přerazil žebra. Později jsem se dozvěděl, že ten člověk u nás ještě toho dne zemřel. V jídelně místní továrny se pro osvobozené vězně vařilo, fungovala zdravotní služba a na jarním slunci si ti šťastnější, co přežili utrpení koncentračních táborů, mohli konečně odpočinout. Lidé z Velešína a okolí svou okamžitou pomocí zabránili hrozící humanitární katastrofě. Příběh vlaku smrti, a to jej činí zvláštním, ukazuje, že i v té napjaté době existovaly způsoby, jak poskytnout pomoc. Tyto události, k nímž došlo na území Čech, musíme chtě nechtě srovnávat s pochody smrti, které procházely tehdejším říšským územím. V Německu si občas někdo vzpomene, že vězňům dal pár brambor nebo že je neudal, když se u něj schovali ve stodole. Vlak smrti ale v Čechách vyvolal spontánní humanitární akci. Lidé se o jeho průjezdu vzájemně informovali, sháněli pro vězně potraviny a dokonce zřídili provizorní nemocnici. Nedá se to vysvětlit jen tím, že to byli Češi a že okupanty nenáviděli. Byl to prostě projev lidskosti. K něčemu srovnatelnému v Německu nedošlo. České znění připravili Jan Handl, Pavla Placha, Renata Wolfová, Libuše Švormová, Eva Svobodová, Štěpánka Drozdová, Jiří Plachý, Svatopluk Šuler, Tomáš Čisárik, Marie Přívracká, Pavel Fuchs, Daniel Macho a Jan Slabý. Česká televize 2019.